všechno stáhla, ještě vyhrála, ještě dopáhla ten čas na co nejlepší hodnotu. Lada Vondrová proti Simonové. Takže Lada Vondrová proti Simonové, víte, že to je dvakrát 200 metrů tady v hale Šprtka. Samozřejmě než venku na stadionu a uvidíme, jak Lada Vondrová rozplánovala síly na tenhle závod. Bohužel nevidíme na časomíru, ale Lada Vondrová vyhočela. Lada Vondrová jde dopředu. Vynikající rozmržení sil této mladé nadějné sprinterky, reprezentantky Hvězdy Pardubice, kterou vede Jaroslav Jod jako osobní trenér už řadu let. Lada Vondrová to táhne, bohužel nevidíme na časomíře. Budeme čekat, až co s tím udělá kamera, nicméně tady není na co čekat. Pozbuzujeme Ladu Vondrovou ve snažení a co nejlepší výkon. Česká republika vítězí, to je jisté. Lada Vondrová jako finishmanka.